Takže čus, já jsem Bambus a tohle je... No, zase kaktus. Nic. Nic. Ale tam jsou ty. No nic, pak jsme tu zpátky a dohodli jsme se, že budeme natáčet zážitky z prázdnin a ty se k nám přidáš? Možná, kdy? Teď? A zítra. Jo, skoro se bačíš, abych na Slovensku to. Prežil bungee jumping na Slovensku a hotovo. No, takže já jsem nikdy ani nikde nebyl, jenom v Itálii pár jednou. A to bylo super. Každý den jsme chodili k moři, akorát, že máma si tam jenom odtahovala šunky. Proto, úspora baterie, počkejte. Dobrý. To video dubbingujem pak. To je dubbingovat. Že teď jak se mluví ty všichni ostatní, tak to zabar. No a... Jebal! Tomáši, takže něco říkej, já nemám co. A taky ne. Jo a natáčím, já prostě nevím, co kecám, protože já prostě je čtvrtek, takže já chci natočit prostě vlog, ani nevím, o čem to je. Tomáši, pojď už nahoru, ty debile. Co já namlouvám Adama? Tak říkej, ty kokot. Já nemám nic říkat teď. Jo, jak jsem byl na Slovensku, nebo na Slovensku? Na těch horách, nebo na čem, vole. Bylo to tam nuda trošku. Babička furt chlastala. No, přesně. A dívej se sám, jo. Nějaký byl u hlavy trošinku u postele. Cože? Jaký byl u hlavy. Jaký byl u hlavy, jak žeblila. Fakt? Jo. Když byla a co ty? Chceš taky na to? Já vím co. A tam... jako on předtím měl nějakou, jako že chodil se třitečkou, jako se chystal. No. Co? Že chodil se třitečkou. Lol. A to páťák, ne? Ještě jedno. No nic. Ale teď už hodí s někým jiným. To má něco říknu, aby ne... A já jsem si chávil. Právě. No, prostě nic. Tohle bude vlog úplně na hovno, jinak točíme to ve škole, ale ne ve škole venku. Ale to vevnitř, rozumíte, tady je hladko naše stěna, tady jde moje. Jo. A tady je všechno to, tady, všichni tady, jo. Takže to je úplně na hovno. Ale... Co mám dělat? Já nevím, já jsem tady dole. Čo já vím. A tam jsme se vždycky, jsme šli z toho moře a měli jsme se osprchovat v nějakých jako sprchách, ale oni byli veřejní, tam byly asi normálně jenom podlaží. Nebyly tam ani stěny, furt na nás foukalo, my jsme se tam měli to... Já jsem to sám taky byl tam. To bylo hrozný. V Itálii jsme tam, ne. A byl tam píšťalka. Ty vole, debile. Byl tam píšťalka. Ten tvůj tablet voní dobře. A to jsme říkali, protože máma mu dala píšťalku a furt prostě a celou dobu tam furt jenom pískal. No, z tohle video budu za chvilku končit, jenom to střihnu, protože bude hodina a pak to dokončím. Jo, aha, tak sorry.